Takže ahoj lidi, já vás všichni zdravím u dnešního videa. A hádej tedy, dneska je tady se mnou. Přece já jo, pro lidi, kteří tě neznají hned ze začátku, můžeš se nějak jednoduše představit. Hlavně se moc nerozkecej, protože je toho strašná spousta, co bys řekla. Úplně, co je to, co ty děláš? Tak, já tancuju, jak bych to řekla úplně jednoduše, já tancuju a spadá to po taneční styl street dance. U nás je to docela rozjetý a tady v Americe samozřejmě všechny hudební videoklipy, filmy a takovéhle věci, tady se to všechno tancuje. No. A, takže já učím po celém světě, všude možně, a dělám různé reklamy a natáčím různé filmy a tancuju pro různé zpěváky a rapery a to je to, co dělám tady, no, v Los Angeles. Takže jak můžete vidět, já netancujem tak, že by si tancovala za barákem, ale opravdu dělá ten nejvyšší level. Začal bych možná tím, je tady v Americe z českých tanečníků nebo tanečník někdo, kdo dělá tyto věci na takové úrovni jako ty? Z Česka? Jo. No, je tady jedna moje kamarádka, která vlastně se mnou tancuje. Tancuje a bydlí se mnou a tancovala se mnou už, když, já nevím, by bylo 15-16, tak jsme spolu byli ve skupině. A ona dělá teda jiný styl, dělá styl, který se jmenuje popin a dělá salsu i, ale je trošku v jiný části toho tancování než já, ale jinak jako z Česka tady nic moc nikdo není, no. Takže jak vidíte, dnešní video je opravdu unikát a já chci poděkovat já, že si na mě udělala čas, protože jsme to domluvali několik týdnů a nedokázali jsme to nějak tak skloubit, takže jsem fakt strašně rád za to, že tady s náma je, jak uvidíte později, protože mám pro ní připravenou sadu otázek, které jsou přímo od vás, protože jsem vám dal možnost, abyste se já jí mohli na cokoliv zeptat. Tak jak později uvidíte, tak je opravdu busy a tento rozhovor, fakt jsem za něj strašně rád a moc ti děkuju, že jsi na mě udělala čas. Takže, aby jsme to neprodlužovali, tak se vrhneme přímo na vaše otázky, ale předtím než začneme, si tě chci zeptat ještě na jednu věc. Jsi šťastná? Jsem šťastná. Jo. Jsem Myslíš šťastná. Si, že bys byla v Česku stejně šťastná, jak jsi teď? No, upřímně řečeno, bych řekla, že bych strašně ráda bydlela v Česku a dělala to, co dělám tady, kdybych to mohla skloubit. Jo. A musím říct, že jakoby jsem šťastná, ale samozřejmě ta kultura a ty lidi a ta rodina jako mi tady chybí. Kdybych to mohla oboje skloubit dohromady, tak by to bylo perfektní, ale nic není perfektní, jo. Takže já si myslím, že třeba ty můžeš být i ten člověk, který to může trošku změnit, možná jednou v Česku. Třeba když jenom budeš vyučovat v Česku nebo tak. OK, dobrý, tak začneme. Jak celebrity vnímají svoje tanečníky? Myslím si, že záleží na tom, jaká celebrita. A myslím si, že záleží na tom, jestli ty tanečníci jsou jakoby jenom nějaký křoví, anebo jestli vyloženě tancují s tou celebritou, jo. Protože jestliže jste nějaký křoví, tak jo, tak ta celebrita vás asi moc jakoby nevnímá. Nic o vás se nějak moc jako nezajímá, ale jestliže jakoby třeba tancujete vyloženě vedle té celebrity, nebo jakoby tancujete s tou celebritou, tak potom se můžete i s tou celebritou jakoby bavit a pak je to trošku něco jiného. Já zatím se musím říct, že jsem měla jenom dobrý zkušenosti s celebritama. Což když jsme tancovali se Selenou Gomez, tak Selena Gomez úplně super člověk, musím říct. Jako přišla na trénink, se všema se objala se s námi, bavila se s námi, jak se máme a zajímala se o nás a vždycky nám za všechno děkovala a vždycky byla strašně jako lidská, no taková lidská prostě. A jako byla strašně ráda, že jsme tam byli na té stage s ní. A právě včera jsem tancovala pro Ludacrise a ten je takovej jakože takovej strohej, že nic neříká, žádný emoce, prostě jen tam tak stojí a nic jakoby nedělá, ale jelikož jakoby já jsem tancovala vyloženě s ním, tak jsem měla jakoby šanci se s ním bavit a potom, když jsem se s ním bavila, tak jako úplně v pohodě prostě. Mm-hmm. I se mě zeptal, odkud jsem a jak se jmenuju a jako bavili jsme se úplně normálně, ale samozřejmě s těma ostatníma tanečníkama už se nebavil, protože s nima nebyl vůbec v kontaktu, jo. Takže si myslím, že záleží celebrita od celebrity, no. Jasně. Jak se to vůbec stane, že slečna z České Kamenice se dostane na stejnou stage jako Selena Gomez?
Jako nechci, abys mi popsala těch 6 let posledních, které jsi v Americe, ty jsi tady 6 let, že? No, 7. 7, jo, ok. 7. Ale spíš takové jenom klíčové body toho, jak je to možné. Myslíš si, že máš nějaký special talent, nebo tvůj talent spočívá v tom, že prostě trénuješ jako blázen každý den? Já jako si myslím, že můj talent je v tom, že prostě trénuju jako blázen každý den, jo. A myslím si, že vlastně lidi se mě i ptali, jestli jako jsem talentovaná, anebo jestli to mám z dřiny. A já si upřímně myslím, že to mám z dřiny, protože i tenkrát moji trenéři jako mi říkali, že moje sestřenice vlastně, vždycky říkali trenéři, že moje sestřenice má talent a já mám tu dřinu, jo. A já si myslím, že taky mám jakoby takovou superpower v tom, že když jakoby se mě někdo snaží schodit, nebo mi řekne tancování, prostě to je prostě jenom nějaký hopsání a tady jo. To, že jakoby mě to strašně nakopne a že jakoby jim chci dokázat, že to není jenom nějaký hopsání, jo. Takže pokaždý, když se mě prostě někdo chtěl snažit schodit, tak jakoby jsem nic jako neřekla a prostě držela jsem ještě víc. A myslím si, že i to je v tom, že jsem jakoby hodně soutěživá a že furt chci být lepší a lepší v tom, co dělám. Já jsem jakoby vždycky chtěla odletět do Ameriky a pracovat a bydlet tady, ale nemyslela jsem si, že se to stane tak brzo, ale taky si myslím, že jsem měla trochu štěstí v tom, že prostě jeden choreograf, který se jmenuje Filip a jeho taneční jméno je Pac-Man, tak on vlastně mě viděl v České republice a pozval mě do Ameriky a tím to vlastně všechno začalo, tím to všechno odstartovalo. Takže s jakoby talent se dřinou a se štěstím a myslím si, že to bylo i tím, že jakoby jsem měla takový unikátní, jakoby jiný styl než ostatní tanečníci v České republice a proto jakoby mě viděl. Já jsem se třeba díval na nějaký tvůj rozhovor a ty jsi tam říkala, že úspěch máš, protože tančíš jako kluk. Je to pravda? Nebo jako to byl jenom titulek? Ne, jako určitě musím říct, že víc než cokoliv jiného tancuji jako kluk a pokaždý, když prostě chtějí, abych tancovala jak holka, tak si z toho dělám srandičky. A nebo když chtějí, abych nosila něco holčičího, tak prostě jakože ne, jakože že potřebuji nějaký kalhoty a tričko a to je všechno. Já jsem aj četl, myslím, že to už dělal celkem dávno, že jsi byla v Československu Má talent, je to pravda? Jo. Co ti tam řekli? To by mě zajímalo, jestli ti řekli slečno ve vás něco je nebo ne, vy to nikam nedotáhnete? Já jsem byla jakoby se skupinou, takže okay. Jakoby individuálně na mě tam moc jakoby nemluvili, takže to bylo vlastně předtím, než jsem se odstěhovala do Ameriky. Právě proto mě to zajímá. No. A postoupili jste nebo ne? My jsme byli až v semifinále. No tak to jo, tak to asi vidíte, že si odhalili ten talent už v dávných letech. OK. Jak vůbec funguje ten proces toho, že si tě nějaká celebrita najme? Musíš jít na nějaký casting, nebo to je takové, že kámoš tam něco domluví, anebo už si tak známá, že tě kontaktují přímo, nebo máš manažera, který to celé nějak zařídí, nebo můžeš mi ve stručnosti nějak to nějak popsat, aby lidi třeba věděli? Je to všechno dohromady. První máte agenturu, že jo, která vás dostane na castingy. Takže to je ta první option, kterou můžete dělat, že jdete na ten casting a pak jo, může tam být třeba 2000 lidí a prostě máte štěstí, že ten choreograf si vás vybere, že zrovna vypadáte tak, jak oni potřebujou a jste vysoká tak, jak oni potřebujou. Potom, že jo, můžete ze známosti, což jakoby tady v LA se děje hodně a je to dobrý na jednu stranu a pak na druhou stranu špatný, protože všichni prostě se všema snaží tady být kamarádi, protože chtějí ty joby, že jo, chtějí ty kšefty. A je to takový občas jako falešný, no. A samozřejmě, nebo potom vám ten choreograf jakoby vyloženě zavolá prostě, hele, už vás znají, s vámi pracovali, už víte, jak vy pracujete, vědí, že prostě který člověk je profesionální, který není, tak vám prostě zavolá, já hele, mám tady jeden kšef, prostě přijď. Takže jakoby je to všechno dohromady. Já spíš mám ty direct booking, jakože mi přiloženě ty choreografé zavolají, protože jakoby já mám specialitu, kterou dělám a jakoby ty castingy jsou většinou na tanečníky, který prostě dělají to křoví, že jo. Ale jakoby castingy taky dělám. Okay. Když jdeš na takový casting, tak můžeš říct nějakou procentální úspěšnost, když už na takový casting jdeš? Najmou tě na každou věc, anebo prostě si říkáš, OK, zajdu na 10 a dostanu jeden, nebo? To procento, že dostanete ten casting, je hodně malý docela většinou, protože jako vyloženě jsou castingy, kde je 2000 lidí.
A nebo jsou castingy, které jsou jakoby víc uzavřený, že... Tak tisíce lidí. Jo. třeba na Justina Biebera na to World Tour, na to Purpose World Tour, tam bylo asi 2000 lidí, jakože... Že já jsem tam přišla a odešla jsem, protože jsem říkala, jo, na to vůbec to nemám. Zvíjala tu frontu, říkala, jo, no, okay, jo, dobrý, jdu domů. tak to super. A většinou jakoby... Oni už i vědí, koho najmou, jo. Takže že to je takové, no, aby se neřeklo. No, aby se neřeklo, anebo občas si castingy i jsou kvůli tomu, že to je jakoby promo. Promo na to turné, jo. A takže jakoby na toho Justina Biebera vyloženě už měli třeba 10 lidí, který už pro něj pracovalo předtím taky na Emuli znova, jo. A nebo potom jsou castingy, kam si prostě pozvou třeba jenom 40 lidí a vyloženě chtějí jenom jakoby speciality, tak potom si říkám, jo, tak to je pro mě, tak tam můžu jít. Když tady jmenuješ třeba toho Justina, tak můžeš ve zkratce třeba vyjmenovat ty největší celebrity, pro které si třeba pracovala, ať už to je třeba tanec, nebo s kterýma si třeba hrála ve filmu, nebo něco takového? No, já jsem tancovala s tou Selenou Gomez, potom s tím Ludacrisem, s Kevin Hartem a potom jsem dělala ten Step Up All In, ten film. A potom jsem dělala jakoby hodně, já nevím, jestli znáte Far East Movement. Nebo dělala jsem hodně jakoby zpěváků, který jsou jakoby upcoming artists, který nejsou jakoby hodně známí. A nebo jsem třeba vystupovala jakoby v různých jakoby opening shows nebo jakoby v nějakých shows, kde jakoby hodně celebrit vystupovalo, jako třeba Mariah Carey nebo Neo, kde prostě oni vystupovali, tak my jsme tam taky měli show. Yes. Takže jakoby já jakoby se zpěvákama ráda tancuju, ale není to vyloženě můj obor, protože spíš jakoby ráda dělám věci... Klipy nebo něco ne, takového? Klipy. A spíš jakoby dělám ráda věci, které jsou víc jakoby moje, než abych dělal někomu show. Jo, jasný, chápu. Čeho si právě považuješ víc? Toho, když ti přijde nabídka na film, anebo třeba nabídka na třeba vystoupení právě s tou Selenou? Určitě nabídka na film. 100%. Okay. I kvůli těm penězům, protože oni ti peníze jakoby s těma zpěvákama nejsou zrovna úžasný. To jsem se teďka chtěl zeptat. Jak to tady třeba je v LA? Protože já to znám třeba z jiných oborů, že tady víceméně někdy i to, co je na papíře napsáno, tak potom vám zavolají, že hele, nevyšlo to, prostě rušíme to celé. A funguje to taky tak? Je to být tanečníkem v LA, je to stresové zaměstnání? A nebo je to něco, co je úplně easy, jak už si třeba na nějakém takovém levelu? Nebo se ti pořád stává, že ti volají, rušíme show, posouváme to, měníme to? Jo, jako je to nemáme určitě... Nemáme prachy. No, je to určitě jako stresující, protože že jo, jakoby, když pracujete pro nějakého zpěváka nebo pro nějakou celebritu, tak ten rozvrh je jakoby jako oni chtějí, že jo. A oni prostě ráno se probudí a řeknou, hele, dneska bude trénink ve dvě, takže nám agentury napíšou, jo, dneska trénink ve dvě, jo. No a potom v jednu hodinu odpoledne, hele, já se necítím, že bych přišel na trénink, takže nám agentury zase napíšou, hele, žádný trénink dneska, jo. Takže je to prostě takový, že jakoby vyloženě občas jedu na trénink a najednou dostanu e-mail, že jako trénink se ruší, jo. Takže nikdy nevíme jakoby předem, nikdy nevíme jakoby jaký je rozvrh, takže prostě nám řeknou, hele, pracujete od pondělí do pátku a prostě musíte být volný furt, protože nevíme, kdy budete přesně pracovat, jo, takže je to hodně stresující, proto já taky ráda spíš dělám, radši spíš dělám svoje vlastní věci, protože chci mít jakoby svůj vlastní schedule, jakoby svůj vlastní rozvrh a nechci záviset na nikomu. Na to, abys byla tanečnice v LA, stačí ti právě se živit těmi filmy, tanci a tak dále, třeba s těmi celebritami, nebo musíš i učit další lidi stranou? Jako já upřímně. Nebo to je jenom zpestření? Jakoby ty zpěváci a filmy a tady to je spíš vlastně zpestření, protože já vlastně učením si vydělávám víc, než tancováním pro ty zpěváky, no. To tak bývá i tady, že ale jsou všichni herci, ale všichni jsou jako, že učí herectví a nikdo nehraje. Přesně tak, no. Já jako by fakt vyloženě za učení, tyjo, to jsou úplně jiný peníze, než jakoby tancovat pro ty zpěváky a to třeba, tyjo, pracujete celý týden a potom ten paycheck je jako, jo, jo, že... Jasný, jasný.
že na obrazovce to vypadá všechno krása, no, jasný, ale všecko jde jenom tomu týpkovi a vy máte to křový income, no prostě. Takže jakoby, když jako některý tanečníci mi řeknou, že se chtějí přestěhovat do LA, aby tady tancovali v industry, jakoby pro ty zpěváky, jo, a tady to, tak jako jim rovnou řeknu, hele, musíte si prostě jakoby udělat nějakou specialitu, která je jenom vaše, musíte si najít nějakou svou vlastní cestu, protože... A potom je vyučovat třeba. No, protože jenom pro ty zpěváky tím se jako nikdo neuživí. Je, jenom když jakoby někdo pojede na to world tour, jo, a potom dostáváte vlastně paycheck, že jo, každý týden jakoby je to stable money, ale zase prostě... Jakoby já upřímně jakoby na world tour jet nechci, protože nechci jakoby cestovat rok po světě. To je přímo moje další otázka a teďka jsi mi fajně vypíchla, protože jsem se chtěl zeptat, jestli by si jela na nějaké světové turné s nějakou celebritou a pokud ano, s jakou. S kým by to bylo? Kdo je takový tvůj vysněný, kdyby ti zavolal zítra a říkal, já jo, potřebuju tě zítra v 8 na hlavním nádraží a jedem na world tour, tak prostě kdo by byl ten ona nebo on? Ale určitě jeden jediný, s kterým bych jela na světový turné, by byl Eminem. Ale Eminem... Eminem... Ještě nevolal. Ještě nevolal za prvý, ještě nezavolal, furt na ně čekám. Ale jakoby on vlastně... On nemá tanečníky, no. Takže furt čekám na ten jeho phone call. Eminem, jo, pokud se díváš, tak zavolej, jo. Teďka se chci trošku zeptat na ty tvoje styly, protože já jsem z toho úplně hotový. Já nikdy nechápu, co tam vůbec sleduju. Mm-hmm. Protože to vypadá, že tam stojí 50 lidí, všichni na to veřou. A ty vypadáš, jak kdyby jsi chytala takový různý epileptický záchod. Můžeš mi to, já se opravdu to vůbec nevyznám. Můžeš mi to mě jako totálnímu lajkovi, úplně největší amatér na světě, tanečník jsem byl 3 měsíce, můžeš mi to popsat, nějak vysvětlit, abych to pochopil, o co tam jde. Takže vlastně tyhle si epileptický záchvat, to je taneční styl, který se jmenuje kramp. A jakoby má to svoji vlastní techniku, kulturu, jako historii, všechno. Jakoby my přesně víme, co děláme, ale víme, že prostě pro takový lajky to vypadá jako epileptický záchvat, jo. Takže jako já to úplně chápu. A potom dělám jiný taneční styl, který se jmenuje popin, který spíš jakoby je zaměřený na jakoby, jak to myslili lajcky, jakoby svalovou techniku, jakoby že jo, zatínání těch svalů. Jo, jsem viděl. To je to zatínání. To jsou ti roboti, co jsi dělal, roboti, ano, přesně, popin a robot, to je jakoby styly, který jdou k sobě. No a pak samozřejmě hip-hop jako... To je jasný, to je ten Eminem, co čekáš pořád. No. No a to jsou jakoby ty tři hlavní styly, který jakoby dělám. A který z těle stylu je tvoje specializace, o které tady mluvíš? Ten robot a kramp. Ok. Jo. Teď je tady taková otázka, jak dlouho ti trvalo dopracovat se na pozici, kde jsi teď? To je strašně taková obecná otázka, protože když to vezmeme v Americe, tak si říkala 7 let a v Česku si tancovala jak dlouho? No, dohromady už tancuju 16 let, takže 9 let jsem tancovala v Česku, no. Okay. Takže jakoby 16 let mi trvalo, než jsem se dostala tam, kde jsem, ale myslím si, že jako nejsem furt v tom mým prime time, jakože furt tam mám jakoby room for improvement. Takže... Třeba v tom tancování existuje takový nějaký prime time? Nebo je to jak v jiných sportech, že třeba dosáhneš 30 a už to padá dolů, nebo můžeš i třeba ve vyšším věku pořád tancovat na takové světové úrovni? I ve vyšším věku můžeš furt tancovat na světové úrovni. Třeba vy asi nebudete vědět, ale řeknu ty jména stejně. Poppin' Pete, Henry Ling a Buddha Stretch, těm je všem okolo 50 až 58, nějak tady v tom rozmezí a furt jako to zabíje, jo. Furt jedou bomby, furt jako cestují, furt učí a to. Takže rozhodně jakoby máte nějakou prime time v té taneční sféře a může to být ve vašich 20 letech, ve vašich 30 letech, ve 40 letech, ale není jakoby určený věk, kdy je ten prime time. Okay, jasně. Teďka mám takovou profesní otázku. Potkalo tě někdy, nedej bože, nějaké zranění, nějaká zlomenina nebo něco? Já tak zhruba vím, protože my jsme se viděli naposled asi před 5 lety a už v té době si mi o některých věcech říkala. Tak já jsem měla vlastně skoro jenom jedno velké zranění, všechno ostatní byly takové maličkosti, ale já jsem vlastně, když mi bylo 13, tak jsem dělala takovou tu vlnu na zemi. Jo. A nějakým způsobem mi jako ty nohy přepadly přes hlavu a zlomila jsem si obrat.
A od té doby jsem měla problémy se zádama asi 10 let a trvalo mi fakt všechny možní doktoři, všechno, i jsem přestala tancovat po na pár měsíců. A vyzkoušela jsem všechno možný a vlastně, myslím si, tak před 2 rokama to bylo, kdy vlastně jakoby ta bolest jakoby odezněla, že jsem konečně našla věci, které mi pomáhají. Takže to mě docela omezovalo v tancování, no. A vždycky jsem si říkala, tyjo, kdybych neměla tuhle bolest v zádech, tak by mě docela zajímalo, kam až bych se mohla dostat. A vlastně, když ta bolest odezněla, tak to bylo úplně něco jiného. Plně raketový zestup. Jak moc těžké je v tomto odvětví si najít nějaké kamarády? Lidi, kterým důvěřuješ? To je určitě jako složitý, no. Myslím si, že jako určitě ty kamarády, který jsou nejbližší, je furt moje taneční skupina IME. I když jsme prostě, my se vidíme třeba jednou, dvakrát do roka, jo. Tak furt prostě jsou to ty nejbližší kamarádi, který jakoby mám tady v LA. A je to jakoby těžký, no, protože tady v LA vlastně já jsem jenom kolem lidí, kteří pracují v té taneční sféře a všichni prostě potřebují kšefty. A jako samozřejmě všichni si dělají kamarády jenom kvůli tomu, aby navázali nějaký konekce, takže nikdy nevíte prostě, co je opravdický, co je falešný, takže já vlastně žádný jiný kamarády jakoby kromě tancování nemám. Ty tady byly takové otázky, na které jste se ptali strašně často. Jaké to je, když tancuješ s nějakou hvězdou? Jako ty slečna z České Kamenice tady potom stojí na pódiu v Staples Centru, to bylo, ne? A před basketbalovým utkáním tam tancuješ s rapperem. Jako určitě navenek to není vidět, protože jako se, že jo, se chovám jako profesionálně, ale jako ve skrytu duše je to furt jakoby wow, jo. Že jako je to furt overwhelming, jako furt je to takový jako jo, fakt jsem tady prostě teďkon vedle něho krampuju, jo, a krampuju. Je to prostě, je to jako super, je to super pocit, je to úžasný, nevím, no, jako jaký to potom je, když po takovém pocitu přijedeš do Česka? A děláš tam třeba lekce pro děti, nebo je tam učíš, nebo děláš takové věci, tak jako, jaké to je zase toto, jaký je pocit? Hele, já strašně ráda učím a strašně ráda učím děti a myslím si, že nikdy nevíš, jakoby z jakého malého městečka kdo kdy jakoby zlídne a stane se takovýmhle tanečníkem, protože jakoby já taky pocházím strašně z malého města a prostě nikdo nikdy nečekal, jako, že bych se dostala až sem, jo. Takže já jakoby nerozděluju to jakoby ve smyslu, že jo, tady tancuju se zpěváky, to je úplně úžasný a pak je zase nějaký učení, to ne, jakoby, jakože já fakt ráda učím a je to jakoby na stejný rovině. Ta tvoje taneční skupina, kterou si tady předtím zmínila, ty jsi říkala, že se vidíte dvakrát ročně, to znamená, že už spolu nevystupujete, nebo byste se nějakým způsobem rozpadli, nebo jak to je? My jsme se nerozpadli, protože jakoby tu konekci tam pořád máme, ale ano. Každý jakoby dělá hodně individuálních věcí. A naposledy, když jsme spolupracovali, možná bylo minulý rok. A jakoby já vždycky třeba s jedním pracuju tady na tom kšeftu, pak s jiným pracuju tady na tom kšeftu. Takže takhle je občas vídám. A že jo, jeden IME, tak Emilio je na World Tour s Katy Perry teďkon. Filip teďkon dělá kreativního direktora v Číně. Moon taky otevřel společnost se svojí ženou v Číně taky. Brandon ten teďkon dělá jakoby designy fotografií, jo. Takže každý si prostě jede jakoby svoje vlastní, ale jakoby občas se vidíme na nějakých tanečních akcích a takhle. Ale celá skupina dohromady možná jednou, dvakrát do roka, jinak s ostatníma se vídám jakoby častěji. Teďka ještě pár věcí k tomu tréninku. Jak často trénuješ a kolik hodin? Každý den trénuju. Od pondělí do neděle, každý den. A jakoby je, záleží na tom, kolik mám času, jo. Když je ten den volnější, tak to může být třeba 5, 6, 7 hodin, jo. Ale když třeba je nějaký kšeft a pracuju celý den, tak potom si dám třeba 30 minut hodinu, jo, jako, ale prostě dám tomu nějaký trénink každý den. Okay. Počítáš do toho i to, kdy učíš?
Ne. Přece jenom u toho učení taky musíš něco předvádět. Jako samozřejmě, když učím, tak je to trénink i pro mě. A já se snažím učit i takovým stylem a způsobem, aby to byl i trénink pro mě. Mm-hmm. Jo, ale jakoby nepočítám to do mýho osobního tréninku. Jaký je ten příběh zatím? Jak ses dostala vůbec těm tanečním stylu? Jak jsi tady zmiňovala? Mm-hmm. Přece to jsi jako to někoho viděla tančit a řekla si, OK, tohle chci zkusit. Nebo je zatím nějaký takový příběh, nebo to bylo nějak to prostě vyšlo náhodně? No já si myslím, že vlastně, když jsem byla ještě v Česku, tak jsem spíš dělala jenom ten hip-hop a popy. A vždycky jsem věděla, že jakoby tancuju spíš jakoby víc tvrd, že jakoby, že můj tanční styl je víc jakoby takový tvrdý, jako vůčičí. No a když jsem potom byla v Americe, tak vlastně na, když jsme byli na America's Best Dance Crew, tak tam byla ta krampová skupina SK, Street Kingdom. A Ty Rice, který je vlastně, který založil, je zakladatel toho krampu, tak jsem ho tam viděla a říkám si, ježišmarja, tohle je úžasný, tohle se chci naučit. No a právě, že já jsem s ním udělala video a jakoby spolupracovali se spolu a on se mě potom zeptal, jako jestli kdybych chtěla tady ten styl dělat, že mě to naučí. No tak takhle jsem se do toho vlastně dostala, že potom on mě začal učit a úplně jsem se do toho jakoby zbláznila, protože říkám, jo, tohle se chci dělat. Jaký vztah máš k těm ostatním tancům? Máš třeba něco, nějaký vztah třeba k klasickým tancům, že bys si šla zatančit moravanku někde, nebo třeba balet, jo? Nebo takové ty, nebo klasické tance. Jaký, máš k tomu nějaký takový vztah, anebo to je pro tebe úplně něco neznámého? Moravanku jsem teda nikdy netancovala. Ale já vlastně, jak jsem byla na tom So You Think You Can Dance show, tak vlastně tam jsem musela dělat contemporary, což je klasický tanec, jazz, což je taky klasický technický tanec, Bollywood, což je indický tanec, Broadway jsem tam musela dělat a jakoby ostatní takovýhle styly, takže než jsem vlastně šla na tady tu show, tak jsem i chodila na různý taneční lekce, kde jsem se tohle z toho učila. I jsem chodila na baletní lekce, jako, že by mi to zrovna bavilo, to ne, ale jako chodila jsem. Jakoby baví mě to, ale nejsou to styly, který bych vyloženě trénovala. Ale kvůli té show jako jsem musela fakt zamakat na tom. No. A jak dlouho ti třeba trvá, abys natrénovala něco, aby to bylo prostě jakže koukatelné? Myslím si, třeba tango jsem nikdy v životě netancovala, ale myslím si, že kdybys mi dal s tím učitelem, kdybys mi dal tak 3 hodiny, tak nebudu mít žádnou techniku vůbec, ani trochu, ale bude to koukatelný a jakoby... Dostačující. Dostačující, bude to okay. Dostačující. Okay. Kde je pro tebe domov? Tak Česká republika furt, no, jako, furt jako 100%. A já si myslím, že je to hodně o těch lidech, jako v České republice furt mám jakoby ty blízký přátelé, že jo, a rodinu a jako pokaždý, když se tam prostě vrátím, tak je to, je to super úžasný, nikdy se mi nechce zpátky. Takže jako fakt, kdyby tam bylo to tancování, a takže bych tam určitě zůstala, jo, ale rozhodně Česká republika. Co si myslíš, že by se v Česku muselo změnit, aby to tancování tam začalo fungovat na lepší úrovni? No záleží na tom, jestli se bavíme o tom undergroundu nebo o tom průmyslu. Co by tě víc udělalo šťastnou, aby tam fungovalo? No oboje. Oboje. Vyber si jednu, jsme v Česku, můžeš jenom jednu. Já si vybrat jenom jednu, jo. Ale jako rozhodně takhle, jo. Tam je undergroundová komunita. Problém je v tom, že v tom průmyslu se prostě... Ten průmysl je tak strašně malý, že jakoby se tam ty peníze vydělat nedají. Takže to je to underground. No, jasně, takže já když jsem tam prostě bydlela, tak jsem dělala 100 milion věcí, abych si nějaký peníze vydělala. A bylo toho jako strašně moc, no, za strašně málo peněz a jakoby člověk k tomu musel ještě mít třeba nějakou práci nebo tak, jo. A myslím si, že tady jsou úplně jiné možnosti, no, a hlavně ten level toho tancování tady úplně jiný, což jakoby potřebuje tanečník k té motivaci a k té inspiraci, aby se taky zlepšoval, takže myslím si, že rozhodně by Češi neměli být tak líní, no, že jako by měli víc trénovat a třeba by se zlepšilo. A taky by to měli asi možná lidi víc podporovat nebo upozorňovat na to, že vůbec něco takového tady jo, funguje. Rozhodně. Že tady existují ostatní aktivity, které můžou třeba děcka dělat, než jenom fotbal a házena třeba. Rozhodně v České republice jakoby lidi na tancování se pak dívají jako na nějakého psání, no. Tady je to úplně jiné. Oni to vidí přesně jak já, jako já jsem to viděl poprvé a já jsem na to dělal, říkám, ty bláho, co to je,
to já se normálně bojím snít ven, ono mě zbije normálně. Jo, ale hele, já jsem... tam někdy tak vypadalo, že tam naletí do toho. Já jsem se taky bála třeba, když jsem vystupovala v tom Staples Center, že jo, tak jsem se prostě bála, že tam přijdu, že to tam zatancuju a ty produkční prostě si budou ťukat na hlavu, jako co to dělám. Tak jo? Oni přesně ví, proč tě tam chtěli asi, ne? Nebo on to věděl? No, nebo... jakoby ty choreografové jo, ale co třeba ty direktoři a ty produkční tý celý show, tak že? Tak ty už tě nějak moc nemusí zajímat, když tě tam někdo pozval na to, tak už si jedeš svoje. Takže na závěr bys nám třeba mohla říct, ty jsi včera měla, včera to bylo, že? Mm-hmm. Ty jsi včera měla premiéru takové menší show, takové události ve Staples Centru. Stadion pro 20 000 lidí a před basketbalovým utkáním. Mm-hmm. A ty jsi tam měla vystoupení a tancovala si i s hlavním interpretem toho mm-hmm. večera. Mm-hmm. Jo? Můžeš nám to nějak popsat, jak to funguje, že z toho zákulisí vylezeš a teďka na tebe sleduje tě 20 000 lidí, jak ty ho tam držíš za ruku a děláš tam s ním nějaké věci, nebo... No tak včera já jsem vlastně tancovala pro toho s tím Ludacrisem a s Kevin Hartem, který je vlastně slavný komediant. A jakoby když vlastně vylezete, když máte tu show a když vylezete z toho zákulisí, tak vlastně ani ty lidi okolo sebe nevnímáte, jo. A jakoby samozřejmě vím, že prostě slyším ty lidi, ale jakoby... Jsou tak daleko, že nevíš. Jasně, no, soustředím se na, vyloženě na tu hudbu, na to tancování, jakoby jaký dělám ksicht, že jo, na to vystoupení. A je to, jakoby vyloženě jsem prostě v tom momentu, jo, a hrozně si to užívám. To si myslím, že jako je hrozně důležitý, aby prostě, jako samozřejmě nervozita tam trochu je, ale jelikož to dělám jakoby strašně dlouho, tak už to tam není. Spíš je to takový excitement, jakože jako se na to strašně těším. A je to hrozně rychlý, no. Najednou prostě to odtancuju a je konec, jo. Celý týden jsme na to trénovali a pak to trvá tyjo jednu minutu a je to jednu konec, minutu? No. Třeba wow. jednu minutu jsem tam tancovala. A jednou, trénoval jsi na to celý týden? Celý týden, no. Kolik hodin denně? No, záleželo. Někdy jsme měli, jednou jsme měli trénink asi 8 hodin, jednou 4 hodiny, jednou prostě 5 hodin, jako záleželo, jako trénink se nám pak vyměnily. Těžce vytřené. Tady aspoň vidíte, že prostě věc, která trvá jednu minutu, někdy zabere nehorázné množství času, jo? Několik dní, takže tohle je šílené. Setkala jsi se třeba někdy s tím, že ty americké tanečnice třeba ti záviděli to, že si třeba dostala nějakou lepší práci než třeba oni? Jako, to je tady docela běžný. Nemyslím to jakože tak, že závidí přímo, že jsi dostal tu konkrétní práci, ale že ty jako Češka konkrétně, že třeba ne oni jako Američani to dostali? Nebo to nevím, tyjo, to si myslím, že ne, protože tady je hodně imigrantů, že jo. Tady jakoby, to no jo, i v té taneční sféře to je Španělky, Kanaďanky, Italky a to. Jako, myslím si, že tyjo, málo i Američanek tady i potkám, že jakoby všichni jsou spíš imigranti, no. OK. Poslední otázka na závěr. Když budeš mít volných 15 minut, naučíš mě nějaké ty tvoje kousky? nějakých pár pohybů? Jo, nějaký epileptický záležitost. Takže lidi, pokud dáte na tohle video 10 000 lajků, tak já si zkusím udělat 15 minut čas v jejím nabitém dni a naučí mě nějaké ty jejich kroky z toho, co a ty jejich pohyby, jak tam sebou tak kroutí různě. A myslím si, že to bude úplně nezapomenutelný zážitek. Chceš ještě něco dodat? Jak by si namotivovala mladší, třeba 15-leté holky, nějakou takovou malou Janičku, která se na nás teďka dívá v nějaké malé české vesnici a chodí do tanečního souboru, do kulturního domu a říká si, jednou chci být jako Jája. Hele, myslím, určitě musíte mít ten jako mindset, že jako všechno je možný, jo? Nic není nemožný a nejsou tam žádní limity. Takže a učte se angličtinu. Určitě. Hele, ale já když jsem se přišla do Ameriky, tak jsem anglicky neuměla teda, jo. Ale určitě to pomůže, ale rozhodně žádní limity, dřete, furt trénujte, hlavně prostě tomu věřte, jo? Že jako můžete dokázat to, co chcete. Nejdřív trénuj a nic za to nechtějí. No, přesně tak. A potom to přijde. Mm-hmm, mm-hmm. Jo? Jo, přesně tak. Tak jo. Tak lidi, tohle bylo všechno pro dnešní video. Doufám, že jsme zodpověděli alespoň některé z vašich otázek, které jste napsali do komentářů. Moc děkujem, že jste se dívali. Já moc děkuji, já je, že tady se mnou to vydržela. A uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa.